Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 6. 28. 67. 22. 3. 13. 17. 32. 25. 35. 31. 23. 76. 26. 14. 64. 11. 15. 24. A číslo 29. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 6, 4, 2, 2 a 0. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.